páni, košík plný dobrot. Vezmu si nejvíc. To určitě, všechno je moje. Tyjo, co je to? Vypadá to na novou challenge. Wow! Pizza, líbí se mi takový začátek. Dostala se mi zrné drobky a já mám celou horu. Nepřeháněj, Zaku, radši se podívej sem. No a je to, probudila se mě brutální chuť k jídlu. Zaku, dej mi nůž. Nedám ji můj. Dobrá, i bez něj to zvládnu. Pizzová roláda, už jsi to někdy viděl? Je tak dobrá. Tak a mám to za sebou. Teď já. V mém případě se to bez nože neobejde. Akorát je úplně tupý. Ještě jsem si sebou vzal motorovku. Ty mě děsíš. Uklidni se, jenom jsem nakrájel pizzu. O, božský výtvor italských mistrů. Nemáš sobě rovných. Teď se o tom přesvědčíme. Nůž rozhodně nebudu potřebovat. Budu jíst prostě tak. Je opravdu výborná. Měli jste pravdu. Měla jsem skvělé jídlo. S takovým pupkem se nevedeš do žádných dveří. Jedna sušenka, to je nějak málo. Je to lepší než nic. Máš pravdu, alespoň jí s ním. Dalo se očekávat, že bude výborná. Miluju Oreo. Pak se ti určitě budou líbit moje vícevrstvé a barevné sušenky. Myslím, že to chce ještě mléko. Jsou dost sladké, musím to zapít. Dokonalá kombinace chutí. Je čas zjistit, co se skrývá v této malé krabičce. Nic tam nechrastí. Aha. Teď to zkontrolujeme. Páni, to je sušenek. A jak se tam vešli? Něco takového jsem ještě neviděla. Musím zkusit všechny najednou. Líbilo se mi to, skvělé. Nechápu, proč máš žvíkačku a já ne. Vlastně jich mám docela málo. Promiňte, tenkrát jsem měla štěstí já. To jo. Budiš, sním jednu žvíkačku. Mně se to nepovede tak rychle. O, je tak dobrá. Chci víc. Čas, bublin. Ta se povedla, letí. A co mám dělat já? Možná, že je ta žvíkačka někde schovaná? Ano, tady je. Konečně se na mě usmálo štěstí. To je úlovek. Musím to urychleně vyzkoušet. Páni, to je rychlost. Připravte se na obrovskou bublinu. Možná, že už to stačí? Klidně ti s tím pomůžu. No, a teď jsem celý od žvíkaček. Každý má jeden párek v rohlíku. To je zvláštní. To je co, hostice? No asi jo. Zkusím to jako první. Držte mi palce. Je to dobré, jen trochu suché. S vodou to bude super. Teď vy. Jo, klidně, jen ještě ta omáčka. Když není tak ostrá, dám jí tam víc. Snad jsem to nepřehnala. Ach ne, byla to chyba.
Fú, tak je to mnohem lepší. Teď ty, Zaku. Aha. Přiznám se, že jsi mi trochu vyděsila. Ale není cesty zpět. Budu tam muset přidat maximální množství omáčky. Hlavní je neshořet. O, pomoc! Počkej, mám hasičák. Děkuji, Emo. Zachránila jsi mi život. S radostí. Vypadá to jako marmeládové oči. Jo, to jsou oni. Jen se podívejte, kolik jich mám. Myslíte, že mi černé oči sluší? Perfektní. A co kdybych byla pirátka? Vypadalo by to nějak takhle. Jsem pirát a má červené oko. To vtipkování mi zvýšilo chuť k jídlu. No to je vše. Mise splněna. Pásku už můžu sundat. Je čas na moje posilnění. Ty jsi chytrolín, Zaku. Ještě aby. Přesnost a rychlost reakcí jsou moje silné stránky. A nakonec speciální trik. Aha. Povedlo se. Chytil jsem dvě oči najednou. Nejsem si jistá, že to zvládnu zopakovat, ale mám jiný plán. Rád ti s ním pomůžu. Otevři si pusu do široka a chytej. Zaku, ale ty házíš mimo. Kde je tvoje přesnost? Nechci tě naštvat, ale něco se pokazilo. Jaké roztomilé lívanečky? Mají tak krásnou křipavou kůrku. Škoda, že to nemůžu oskusit. Emi, nebuď naštvaná. Můžeš se dívat, jak jíme my? Začneme. Šilhačka bude dokonalým doplňkem. Nepochybuji, ale já mám něco lepšího. Čokoládovou polevu. Okay. Dobrý nápad. Neleju ti na lívanečky. Nemýlila jsem se, je to velkolepé. Možná, že ti zachutná i jiná omáčka. Co takhle k tabasko? Kde pak je můj poslední lívaneček? Ráda ho sním. A to je tak ostré. Jsem celá v plamenech. Co je to? To je moje štěstí. Věděla jsem, že se i na mě usměje. Zaku, dej mi tu šlačku. Prosím, yes. S radostí. Zaku, dej mi ještě. Podle mě zneužíváš mé laskavosti. Je čas ti dát menší lekci. Zajímal by mě, co povíš pěně na holení. Díky, Zaku. Jsi opravdu kamarád. Humus. Je mi líto, že se ti to nelíbilo. Tik-tak. To docela ujde. Souhlasím. A tisíc tik-taků? To je ještě lepší. Zkusme to. Pravda, já mám jenom jeden. Chutné, ale bylo toho málo. Ještě, že já jich mám víc. A mám i několik druhů. Zkusím hezky všechny najednou. Dobrý nápad. A teď se hezky koukejte na mě. Posuňte se, potřebuji hodně místa. Jaké jsi té barvy? Vypadá to velmi pěkně.
Sypej, sypej, Jess, pojď. Je čas to zkusit. Podívejte se, co dokážu. Tak a poslední a je to všechno. Páni, ty jsi úplný vysavač. Cool. Teď mám super svěží dech. A to je prozatím vše. Chcete vidět pokračování? Zůstaňte na Multidu. Nová skvělá videa jsou na cestě. Brzy se uvidíme. Ahoj.